Vítám vás u posledního letošního webináře projektu SIPO, respektive posledního webináře v tomto školním roce. U dnešního webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, vítám Martinu Maninovou a Hanu Kuciánovou. Dobré odpoledne, krásný den. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. My jsme se potkali už jednou v letošním školním roce, konkrétně v únoru, a vy jste nám představili unikátní interaktivní metodickou příručku, která se zabývá rozvojem digitální kompetence žáků na prvním stupni základní školy a také předškolních dětí. Ta příručka již je, řeknu to tak, v oběhu, již se dostává k učitelům, ale dnes se zaměříme na výuku informatiky na prvním stupni základní školy, a to i v návaznosti na to, že máme za sebou první rok té výuky po revizi rámcového vzdělávacího programu, který můžeme tak trochu reflektovat dění a bilancovat. Kdybyste mohli říci, jak si vedeme, tak poprosila bych nejprve Martinu Maninovou, která působí jako docentka na Univerzitě Hradec Králové, konkrétně je vedoucí oddělení primární pedagogiky. A já mohu prozradit, že od září se také připojí do učitelského stavu, bude učit konkrétně informatiku. A potom požádám Hanu Kuciánovou, respektive dámy si předají slovo, ale Hana Kuciánová je velkou nadšenkyní pro výuku informatiky a učí na základní škole jazyků v Karlových Varech. Tedy prosím, Martina Maninová, jak vy vnímáte první rok výuky nové informatiky? Tak já bych řekla, že hledáme optimální řešení. Že nemůžeme říct, že víme, jak postupovat, že jsme si jistí v tom, co jsme použili, protože existuje velké množství zdrojů. NPI například nabízí různé druhy podpory. Já nevím, vznikl portál revizeedu.cz, nabízí se školení k revizím, je pozice nebo jsou pozice IT guru v jednotlivých krajích, takže si z toho můžeme něco vybrat. Jo? Co se týká školení, tak právě Hanka Kuciánová školila ten 24-hodinový blok pro učitele prvního stupně, tak já vám prosbu, jestli by nám ho mohla přiblížit malinko. Tak určitě, možná nejprve přiblížím to, že jsem vlastně sama, než jsem vůbec se do té revize informatiky pustila, tak jsem se sama hodně vzdělávala, protože to si myslím, že je velmi důležitý si udělat představu o tom, z jakých zdrojů mohu vycházet. A ten 24-hodinový kurz já jsem absolvovala jako superlektorka, takže vlastně jsem poznala dílnu všech autorů učebnic, který vlastně jsou dostupný, a aby všem těm lektorům potom nastínili to, co si myslí a jak to jakoby cílí, tu informatiku. Z nich jsem hodně čerpala a pak jsem se to snažila předat dál. Ten 24-hodinový kurz je vlastně nejkomplexnějším kurzem, který se vlastně nabízí, protože se věnuje všem těm čtyřem novým oblastem informatiky, a nejpodstatnější částí toho kurzu a největší částí toho kurzu je vlastně blokové programování, které je v informatice úplnou novinkou. A to vlastně bude pro všechny potom na prvním stupni tím největším oříškem se do toho zakousnout, vyzkoušet si to a potom to dělat se svými dětmi. Jinak tedy mám za sebou i školení k informatice s Emilem, které zajišťuje společnost HEDU. 24-hodinový kurz je pod taktovkou NPI a tohle teda zajišťuje HEDU. To je vlastně z jiného ranku zase a tvůrcem této informatiky je tým, který vlastně se didaktice informatiky věnuje řadu let v čele s mezinárodně uznávaným odborníkem profesorem Kalašem z Bratislavské univerzity. Takže určitě té nabídky je spoustu. Uhum. A tady padlo několik dotazů, kde případně je kurz ke zhlédnutí a podobně. Prosím, vraťme se k tomu na konci webináře, kdy bude prostor pro dotazy. Já ještě doplním, že vy obě jste členkami kabinetů, metodických kabinetů projektu SIPO, a zde může zaznít i aktuální informace. I nadále zháníme členy právě pro ty kabinety mezi vámi, mezi učiteli, mezi pedagogy, tedy neváhejte se podívat na náš web.
A jestli dovolíte, než vám předám slovo, abyste nasdíleli prezentaci a rovnou se ponořili do tématu, tedy do informatiky, nové informatiky na prvním stupni pro základní školy, tak ráda bych řekla několik čísel, protože tento webinář je poslední webinář tohoto školního roku, který projekt SIPO vysílá. My jsme od roku 2019 jich odvysílali více než 230, což je určitě krásné číslo, bylo to mnohdy velmi intenzivní, což mohu potvrdit já a určitě i kolegové z projektu SIPO, ale taky velmi zajímavé. Děkujeme tímto za vaši přízeň a rozdali jsme více než 45 tisíc osvědčení, certifikátů. Ostatně ty můžete i nadále sbírat prostřednictvím záznamů webinářů, a to na online škole SIPO, projekt sipo.cz. Já bych všem ráda popřála co možná nejklidnější léto, hodně odpočinku, hodně sil do nového působení a budu se těšit na viděnou u webinářů projektu SIPO právě v novém školním roce. Děkuji za práci všech, mějte se hezky a poprosím o nasdílení prezentace. Krásné odpoledne. Já bych jen doplnila to, že Hanka Kuciánová je nejen učitelka prvního stupně, ale opravdu zapálená informatička, a věnuje se informatice už právě pro první stupeň řadu let. Já v podstatě 25 let, co učím na pedagogické fakultě, tak se také věnuju informatice a to, co máme společné, jsou manželé informatici, tak možná to je to, co nám také pomohlo. A jedna zajímavost, my jsme se ještě fyzicky neviděli, takže nám ta, ne informatika, ale ty technologie vlastně umožnily se přátelit na dálku a těšíme se, až se teda potkáme. Pokud bych měla říct něco k dnešnímu webináři, tak slyšeli jste, že tedy já se od září stávám učitelkou prvního stupně a konkrétně budu tedy učit tu novou informatiku. Takže já se budu vyptávat Hanky na její vlastně zkušenosti z toho prvního roku. Tady vidíte takový stručný obsah, jen dodám, že prezentaci dostanete v PDF-ku po ukončení webináře. Takže ta prezentace odpovídá na otázky, nebo spíše bych řekla, než odpovídá, tak ilustruje odpovědi Hanky na mé otázky. A aby to nebylo jen mluvené slovo, ale abyste k tomu viděli i ty materiály, takže ten obsah úplně neodpovídá, ale já myslím, že to zvládneme společně a že pro dokreslení těch odpovědí to bude ideální. Takže začneme a první můj dotaz. Hanko, proč jste začali už v první vlně s tou novou informatikou? Já osobně jsem to považovala za takový krok do neznáma a vy jste do toho hrdě tedy šlápli, takže proč? Protože jste měli čas. Tady když vidíte známá data, která jsou tady jen pro připomenutí, protože až tedy v září 23 je ten nejzazší termín a vy už jste začali v září 21. Takže proč? No já začnu malinko trošku více ze široka, protože učím na škole, kde jsme využili disponibilní hodinu k tomu, že jsme měli na prvním stupni docela dost dlouho jednu plus jednu hodinu informatiky. A to konkrétně ve třetí a ve čtvrtý třídě. A díky schválené revizi RVPZV v informatice, vlastně od letošního roku k mé velké radosti, přibyla ještě jedna hodina, a to v páté třídě. No a jelikož ráda zkouším nové věci, jakmile společnost Google otevřela brány Classroomu, Martino, prosím, no. Další snímek, tak jsem okamžitě založila pro děti třídy a začali jsme v nich pracovat. Tak jenom Martina posune prezentaci, protože tam mám, ano, tady je výchozí materiály, já tam mám náhledy na své classroomy, jak jsem je postupně tvořila. Aha. Ne. Já myslím, že musíme si vystačit s tím prvním snímkem. Dobře, tak to se někde asi ztratilo, nevadí. Nicméně jsem prostě pracovala s dětmi v classroomu a
pro mě velkým překvapením bylo, že si děti fakt vedly dobře už od té třetí třídy. Dělala jsem s nimi věci, které byly úplně mimo rámec tehdejšího RVP. Takže vlastně nová informatika byla pro mě vítanou změnou. Posunout vlastně tu výuku zase o trochu jiným směrem a dále. Já se zeptám, začali jste teda od září na prvním stupni a co druhý stupeň? Jak tam také začala nová informatika nebo čekal? Tam vlastně pustili se do toho informatici na druhém stupni v šestých třídách, že vlastně pojedou postupně. Když jste tvořili před rokem obsah informatiky, museli jste změnit ŠVP, předpokládám. A jak jste teda ŠVP tvořili? Tak pokud mohu říci za sebe, tvořila jsem ŠVP sama s velkou oporou vzorových ŠVP z e-myšlení. Tak tady máme ten úvodní snímek. Na dalším slajdu máme vzorové ŠVP. Tady máme typy ŠVP, které vlastně byly jako vzorové předložené a já jsem je vlastně porovnávala mezi sebou, zvažovala jsem možnosti a první verze byla na světě s tím, že prostě po třech letech, až děti s novou informatikou podle nového ŠVP opustí první stupeň, udělám verzi číslo 2, kde prostě zohledním celkovou reflexi z dosavadní výuky té nové informatiky. No a co se týká druhého stupně, ŠVP pro šestý ročník vytvořili vlastně vyučující informatiky na druhém stupni po dohodě víceméně mezi sebou, ale teď na konci školního roku uvidíme, jestli se sejdeme případně na začátku ještě přípravném týdnu, na začátku dalšího roku se chceme všichni sejít a vyřešit návaznost prvního a druhého stupně, včetně vlastně dalších úprav. Tak to je ŠVP, vycházeli jste teda z e-myšlení, kde jsou nějaké výchozí materiály, no a mě jako učitele, který bude učit ŠVP dobré, ale mě by zajímal tématický plán, to znamená rozpis jednotlivých hodin. Můžeme nahlédnout? Tak já jsem vám připravila export z našeho školního informačního systému, EduPage, který je velmi pěkně připravený pro tvorbu i tematických plánů, ne, že bych mu chtěla dělat reklamu, ale mně se s ním moc dobře pracuje. No a tematické plány jsem vlastně koncipovala tak, aby naplňování výstupu z pátého ročníku probíhalo průběžně od třetí do páté třídy tak, aby v pátém ročníku byly všechny výstupy splněny. Jo, je to ale pořád jakoby živý dokument, který se určitě bude v průběhu výuky měnit a už teď vlastně na konci prvního roku výuky se rýsují první změny, prostě, který už teď vidím. Takže tohle byl vlastně nástřel. Za mě je opravdu dobré, když se třeba na prvním stupni přidá ta jedna hodina z disponibilních hodin ve třetí třídě a pak se krásně ty výstupy jakoby roztáhnou. A je to tak jakože na pohodu. Takže já jsem proklikala vlastně těmi tvými tematickými plány, jen jako ukázkové. No a když jste tvořili nebo když jste pracovali na tom ŠVPčku, co považuješ z tvého pohledu za největší problémy ze strany učitelů? No, někteří učitelé jen neradi mění zaběhlé zvyklosti, neradi se přizpůsobí novým podmínkám a nemají rádi prostě změny. Mají obavu a strach z neznámého. No a někteří se i neradi učí nové věci. Z toho pohledu si myslím, že jsou na tom učitelé z prvního stupně ještě dobře, protože hodně z nich je fakt akčních a flexibilních. A protože je informatika obor nový a velmi progresivní, možná někteří neví, jako kde začít a jak výuku uchopit. A naštěstí je tu metodická podpora, kterou poskytují učitelé učitelům prostřednictvím projektu SIPO NPI, a tu vidím jako velmi potřebnou a velmi významnou pro posun ve vzdělávání v českém školství. Já vlastně, pokud vypouštíme naše absolventky a když se jich ptáme, z čeho mají největší obavy, tak ani to není z výuky, ale mají obavy z těch rodičů. A takže se zeptám, jestli jste nějakým způsobem seznámili rodiče s novým ŠVP a tedy s novou informatikou. Protože se pravidelně vlastně schází pan ředitel se školskou radou, takže a tam sedí vlastně zástupci
jednotlivých rodičů nebo jednotlivých tříd, tak tam je vlastně seznamoval pan ředitel s tím, že rámcově vlastně dojde ke změně a nastínil změny, které nás čekají právě v informatice. No a jaké byly reakce těch rodičů? Tak na prvním stupni, vlastně to bylo nejvíc vidět na prvním stupni. Když jsem začala část nové informatiky vyučovat konstruktivistickou metodou, což některé rodiče zajímalo a hlavně překvapilo nadšení a spokojenost dětí s tímto způsobem výuky. Když vrátím se trošku k těm tematickým plánům, to znamená, to jsou vlastně témata jednotlivých vyučovacích hodin, no ale to není ten obsah. Takže když se zeptám, jako z čeho si vycházela nebo jakým způsobem si tvořila ten obsah? Tak především jsem absolvovala řadu školení. Prostudovala jsem všechny možné dostupné zdroje, abych měla z čeho vybírat a měla jasnější představu o tom, čím naplnit obsah nové výuky. No a k tomu mi pomohl i web e-myšlení, který je bohatým zdrojem inspirace i tipů, kam se podívat a co vyzkoušet. A jelikož jsem zastáncem výuky více s počítačem, učebnici z e-myšlení jsem si přepracovala do prezentací, které mám rozdělené na žákovské a učitelské. V žákovských prezentacích mám pak připravené aktivity online, které jsou vlastně v učebnici vedené jako bez počítače. V učitelské verzi mám pak navíc řešení aktivit a metodické poznámky. No a protože pracuji v učebně na dvou monitorech zároveň, tak můžu mít vlastně spuštěné dvě prezentace a to mi umožňuje zobrazení přípravy a zároveň práce dětí. Takže bezva práce. Takže průběžně kontroluješ děti. Ano. A tady máme další zdroj. Jestli můžeš zmínit, co jsi používala dalšího. Já máme tady Emila, kterého jsi zmiňovala na začátku. Potom datová lhota, tam jsou vlastně připravená videa a jsou tam i modelové lekce, velice zdařilý projekt ČT Edu a Matematicko-fyzikální fakulty. To si myslím, že určitě stojí za zhlédnutí, zvlášť pro nás prvostupňačky, protože tam je spousta videí, kde vlastně hlavními aktéry jsou děti, kteří v podstatě jednoduchým a velmi jasným způsobem vysvětlují některé problematiky, třeba týkající se počítačů, kterým zase my ženy úplně nerozumíme. A myslím si, že i pro ty děti je to pochopitelně uchopené. Takže určitě tady to je zdroj, který doporučuji zhlédnout. A já bych doplnila, že opravdu i ty pracovní listy jsou použitelné a ta videa jsou krátká, srozumitelná, takže určitě dobrý zdroj, zejména pro hardware, znamená zejména pro to, To, co normálně jakoby se moc, nebo většinou to vyučovali ajťáci a pro učitele prvního stupně je to trošku jako vyšší dívčí, abych tak opravdu řekla. A tady to je opravdu velmi hezky zpracované, pochopitelně, jak pro děti, tak pro učitele. A pak je tady ještě Code.org, další materiál, který... Ano, to je velice, velice zdařilá stránka, která je vlastně financovaná Microsoftem, gigantem Amazon, takže opravdu do toho je má velkou finanční podporu a je to na té stránce vidět, protože ti, kteří vyučují přes Google Classroom, tak tady tu stránku budou mít opravdu rádi, protože lehce se dají překlopit vlastně uživatelské účty z Google Classroomu do Code. Je to skvělá stránka v tom, že vlastně je komplexně zpracované učivo od první až do deváté třídy s postupnou gradací. Jsou tam kurzy, které jsou pro děti velmi hezky graficky zpracované. Ty děti, které jakoby nezvládají, tak prostě zůstanou někde stát, mohou pokračovat děti, které jsou na tom lépe, takže můžeme diferencovat výuku a jsou tam krásně zpracované pracovní listy, které byť jsou v angličtině, tak se dají lehce přeložit i do češtiny. Takže to je stránka, která má neuvěřitelnou podporu.
A určitě jako je to jedna z možností, o který ještě uvažuji, že zakomponuji do své výuky nějakým komplexnějším způsobem. Tady je ukázka vlastně asi to, jak si... To je vlastně to zpracování učebnice, jak jsem si dělala potom na počítači. No a co žáci, jak vlastně, jaká byla jejich reakce na novou informatiku? Tak jako já si myslím, že děti reagují úplně stejně na to, jak reaguje učitel. Takže mě informatiku učit opravdu baví. Vidím, jak děti přemýšlejí, experimentují, zkoušejí, hledají více řešení. Pokud úloha řešení nemá, zkouší navrhnout takové řešení, aby prostě řešení našli, nebo prostě zjistí, že to řešení nemá. Případně opravují chybná řešení tak, aby se to řešení nakonec opravdu našlo. Spolupracují, diskutují, opravují se, navzájem si radí. To je opravdu úžasné sledovat. No a v některých třídách se daří i to, že se nikdo nikomu za chybu neposmívá a chyby berou jako podnět k zamyšlení a ke hledání jiné cesty. Děkuju. A co, s čím žáci pracovali? To znamená, jestli měli k dispozici odpovídající zařízení? Jestli jste používali tablety, notebooky, PCčka, chytré telefony nebo jaká zařízení? My jsme docela vybavená škola, takže děti třeba v informatice pracují na školních tabletech nebo počítačích. Třeba výuka, ta konstruktivistická, podporuje práci ve dvojicích, takže pracují na tabletu ve dvojicích. Potom vlastně tam je to postavené i na té práci u interaktivní tabule. Takže vybavení máme, určitě tablety, počítače používáme. Ty jsi říkala, že máte vybavení, nicméně plánujete třeba z Národního plánu obnovy něco doplnit? Určitě, protože samozřejmě vybavení je, nicméně nejsme tak dobře vybavení, abychom pokryli i rozvoj digitální gramotnosti, která je dalším důležitým krokem ve vzdělávání dětí. Takže na škole máme jenom jednu počítačovou učebnu, pak lze využívat počebnu, která je prioritně určená pro výuku jazyků, která je vybavená notebooky, ale plánujeme nákupy třeba mobilních učeben. Takže doufám, že nejen pro výuku informatiky, ale také pro rozvoj digitální kompetence budou mít žáci i učitelé dobré zázemí. No a jak víš, jak jsou na tom žáci doma? To znamená, mají možnost si něco vyzkoušet doma, nebo mají k dispozici nějaká zařízení ze školy, půjčujete, nebo jak to vypadá? Tak určitě, když pracujeme v classroomu, tak děti vlastně tu práci si mohou zkoušet i doma. Někteří to vybavení mají, no a ti, kteří projev nemají a projeví zájem, mohou si vlastně ve škole zařízení zapůjčit. Mm-hmm. No a bavili jsme se o zařízení a tady na obrázku tedy není ani notebook, ani tablet, ale jsou tu robotické hračky, takže moje otázka další je, jaké pomůcky se ti v praxi osvědčily, to znamená, co používáš, jaké robotické hračky, jaké programy, jestli třeba máš mluvící skřipce. Co se týká robotických hraček, mám k dispozici robotky Bluebotty, které jsem před několika lety získala z poloviny jako sponzorský dar. Z poloviny jsem to dostala zaplacené, nebo mi to platila škola, včetně dalšího příslušenství, jako jsou tematické podložky či dřevěná bludiště. Pro větší děti mám pak k dispozici robotka Edisona, který má poměrně široké využití. Ten umí načíst čárový kód, dokáže jezdit po čáře, jezdit za světlem, reagovat na tlesknutí. Pak je přes mobil či tablet programovatelný. Vlastně ta aplikace má modul jednoduchého blokového programování a pak ve vyšším levelu programování v prostředí Scratch. No a navíc je kompatibilní se stavebnicí Lego a pak lze dokoupit i dílky ke stavění a přetvořit tak Edisona v tank, buldozer, jeřáb, robotickou ruku. Takže tady to v podstatě může nahrazovat krásně ty drahé stavebnice Lego. No a dalším doplňkem může být třeba držák na pero. Výhodou tady toho robotka je pořizovací cena, stojí kolem 1000 korun za robota.
Má ale nevýhodu, že se nedá dobíjet. Potřebuje teda baterie, no a program se do robota musí vlastně nahrávat přes kabel. No, některé věci jsem vlastně s Edisonem vyzkoušela, no a na některé se chystám, protože těch možností tam je víc a výhodou také toho je, že má velkou metodickou podporu právě na těch stránkách, které vidíte. No a ještě bych zmínila velice pěknou edukační hru s Koty Go, která se mi moc líbí. Kdo má rád kartičky, a my prvostupňačky máme rádi kartičky, tak tady ta hra rozvíjí analytické a logické myšlení, algoritmickou intuici a podporuje skupinovou práci při řešení problémů. Jo, jde o to, že mimozemšťan Scotty ztroskotal nad naší planetou a my mu pomáháme, aby se dostal zpátky domů. Žáci plní vlastně úkoly sestavením programu pomocí kartiček, které pak pomocí fotoaparátu, tabletu načtou do aplikace. Tahle hra je pro děti opravdu jako moc hezká a má veliké množství modulů. Takže doporučuji také, pokud uvažujete o nákupu ještě něčeho dalšího z NPO, tak určitě tuhle tu hru bych vám doporučila. Jenom si dejte pozor, aby to bylo Scotty Go Edu. To je vlastně pro školu, ono je jakoby víc verzí. Takže to zakoupí se tedy vlastně taková ta krabice, co je na prezentaci, a potom se stáhne do tabletu nebo do počítače. Programek. Program. Ano. A ten program je zdarma? Ano, ten se normálně stahuje přes Google Play nebo Apple Store. Jo, takže přes tablet. No a jak pracovali žáci? Jestli můžeš okomentovat tady, co vlastně, tak já si myslím, že tím pracují? Tady zrovna pracují na obrázku s Edisonem. Tady vlastně pracují ve čtveřici, kdy mám zakoupenou tu podložku a děti testují jednotlivé čárové kódy. No a pak vlastně tady na tom druhém snímku jsme na chodbě a děti zkouší, myslím, že otáčení, že když reakci na tlesknutí, co ten robotek udělá. No, takže i na chodbě se dá. No a tady to je vlastně už potom, tady máme, že jsme stavěli svůj kostým na Edisona. Lega, ano. Ano, Lego. A když dostanete krabice Lega, tak i tohle se s ním dá dělat. No a na tom druhém snímku vlastně děti načetly čárový kód ježdění po čáře. A teď sledují, jestli teda opravdu Edison splní tu podmínku. A tady je Scotty Go. Tady je Scotty, ano. Takže tady je Scotty a vlastně sestavují program pro Scottyho. Je to tak? Ano. Jo. Tady, když jsem se dívala na ty snímky, tak sice použila nějaká zařízení, ale úlohy jsi vytvářela sama, předpokládám. Zeptám se, jestli určitě existují hotové materiály a jaké materiály můžeš doporučit? Tak určitě velkou oporou byly materiály z webu e-myšlení, učebnice pro práci s robotickou hračkou, tam je spoustu nápadů a spoustu obrázků, učebnice informatika pro první stupeň, tohle to je zrovna základy programování pro Scratch, kde je velice dobře zpracovaná učebnice, rozdělená na prezentaci, pracovní listy, jednotlivé projekty, které jsou předpřipravené, takže opravdu jako vynikající materiál pro tu práci, pro první stupeň. Pak bych zmínila ještě učebnici práce s daty, která je pouze online. Dál jsem využívala pracovní sešity informatiky s Emilem Trojku, a letos teda se chystám na čtyřku, takže čtyřku ještě nemám odučenou. Pak jsem už vlastně zmiňovala materiály z datové lhoty, tady to máme znovu, kde jsou vlastně připravené ty pracovní listy i modelové hodiny. Pro jednoduché ovládání počítače využívám JOP, to znamená jednoduché ovládání počítače. Jedná se o interaktivní didaktickou aplikaci z dílny Pedagogické fakulty Jihočeské univerzity. Velice pěkná aplikace, určitě doporučuji pro to, aby se Já bych jen tady možná upozornila na to, že
Sice to začíná klikání myší a tahání myší, ale řekla bych, že právě v té informatice se setkáme s tím, že ty děti nebo žáci jsou na velice rozdílných úrovních. Někdo to ovládá, načte kód a všechno bez problému a někomu, některému dítěti určitě může i to klikání a tahání myší dělat problémy. Jo, tohle to už patří spíš do té digitální kompetence a na druhou stranu tohle třeba zařazují do třetí třídy, aby právě děti byly už připravený na tu informatiku. Mm-hmm. Tak a ještě teda, a mluvila jsem už o tom webu code.org, který jsem hodně využívala, když ještě web e-myšlení neexistoval. No, už jsem o tom mluvila, učitel vidí i pokroky žáků, že vlastně si zobrazí, co žák udělal. Vidíte tam i třeba v blokovém programování, jestli žák použil správný počet bloků, nebo jestli jich použil víc. Jo, to třeba se mi moc líbilo, že jsem vlastně viděla, jak ty děti postupně ty kroky zvládnou redukovat. Jo? Tak to bylo velmi zajímavé. No a teď narazila na to, že zrovna to Code.org, ne všechny ty programy nebo všechny ty materiály jsou v češtině. Některé jsou tedy většinou v angličtině. Vidíš to jako problém? Tak vzhledem k tomu, že máme technologie a podporu výuky CLIL, která vlastně podporuje výuku v cizím jazyce i v jiných předmětech, no a potom máme nástroje, které dokážou cizojazyčné texty přeložit, tak bych v tom zas takový problém neviděla. Dobře. No a určitě si něco vytvářela sama. A to, co si vytvářela, je to pak volně dostupné? Tak některé, vlastně jsem si vytvářela hlavně materiály pro robotiku, obrázky, cesty, různý kartičky z obrázky, pomocné kartičky k programování robota, obrázky k nalepení na podložku, kartičky s úkoly přímo právě cílené na rozvoj algoritmizace a informatického myšlení. Vyrobila jsem si, jo, a to jsou všechno vlastně, to jsem si vyráběla pro svoji vlastní potřebu, to znamená, že tady ty zrovna nemůžu publikovat. Na druhou stranu... Já ti skočím do řeči, omlouvám se, já jsem viděla některé tvoje materiály právě pro ty roboty na učitelnici, je to tak? Ano, ty ano, na učitelnici.cz nebo učitelé učitelům jsem vlastně publikovala ty svoje kartičky, protože jsem si říkala, že když už jsem to vymyslela, takže by bylo škoda, aby mi to leželo v šuplíku. Protože takovýhle materiál zatím jako jsem nenašla nikdy jakoby volně ke stažení. A dělala jsi nějaké, teda tohle jsou kartičky, pomůcky, dělala jsi třeba nějaké 3D objekty nebo něco ještě? Využila 3D tiskárnu vaši? Do toho jsem taky zabrousila, to je další věc, s kterou jako trošku kalkuluju, že zařadím do 5. třídy. Tady vidíte na obrázku domečky pro Blueboty, který jsem si právě dělala v programu pro 3D tisk a taky jsem si to na 3D tiskárně vytiskla. Já se tě teď zeptám ještě tak jako, jak jsi ty žáky hodnotila? To mě teď jako, jak se bavíme, tak mě to přišlo na mysl, protože říkala jsi, že teda podporuješ tu konstruktivistickou výuku, ale jako žáci se musí nějakým způsobem hodnotit ve většině našich škol, tak jestli se na tohle mohu zeptat? Tak výhodou je, že vlastně i ty slabší žáky lze hodnotit za spolupráci s těma, třeba s tím žákem, který jim pomůže. A hlavně jsem teda děti hodnotila za pokrok. Mm-hmm. A ten udělali vlastně všichni. Dobře. Ta nová informatika má minimální rozsah 2 hodiny. Jak jste si to rozložili na vaší základní škole? No, my jsme to vlastně teď měli, a už jsem o tom mluvila, že jsme měli 1 hodinu ve 3. třídě, 1 hodinu ve 4. třídě a od letošního roku jsme přidali 1 hodinu v 5. třídě, takže teď výuka bude jakoby víc kontinuální, což mě vyhovuje. No a pak je vlastně teď nutné splnit podmínku výuky v tom 4. a 5. ročníku. No a vzhledem k tomu, že je informatika jen 1 hodinu týdně, využitím právě té 1 hodiny z disponibilních hodin na 1. stupni se výstupy potom z 5. ročníku dají rozložit
hezky do všech tří ročníků tak, aby byly v pátém ročníku všechny naplněny. No a pak je víc času vlastně na práci a i když pak vlivem některých akcí pořádaných školou může v průběhu roku několik hodin odpadnout, nemá to na naplňování výstupu zas tak jako velký vliv. Když se podívám na RVP a na obsah té nové informatiky, tak má ta nová informatika čtyři základní okruhy. Můžu se tě zeptat, jak jsi to koncipovala, to znamená, co jsi brala třeba jako první, co navazovalo? Tak a... na prvním stupni se témata vlastně oblastí data, informace a modelování, informační systémy a digitální technologie objevují vlastně i mimo předmět, mimo informatiku. Jo, jediný co, tak oblast algoritmizace a programování je víceméně záležitostí informatiky a je pro první stupeň úplně nová, proto ji také ve výuce věnují nejvíce času. Výhodou výuky informatiky s Emilem vidím právě jako v komplexnosti výuky naplňováním témat z více oblastí informatiky, která byla velice dobře ověřena v praxi. V pátém ročníku pak věnují nejvíce času blokovému programování, no a následují pak témata vlastně z ostatních oblastí. Takže vlastně propojuješ tu, když se vrátím k tomu předcházejícímu snímku, takže propojuješ ostatní předměty nebo vzdělávací oblasti s tou informatikou, tak aby to nebyla pouze informatika, ale aby tam byl určitý přesah nebo minimálně třeba v těch úlohách, které si můžeme ukázat? Tak určitě to děláme všechny, byť to nedokážeme pojmenovat na prvním stupni. Jediné, v čem se to liší, je pohled vlastně z toho předmětu. To znamená pohled z matematického úhlu a pohled z informatického úhlu. Jo, takže vlastně na to se díváme, byť třeba s tabulkami, s tabulkami, s grafy pracujeme v matematice a nejenom v matematice. Takže tady třeba konkrétně tady typu, tady vlastně to, práce s daty. No a propojení i na člověka jeho svět. Ano, určitě. No. Takže tam tady, se to tady objevuje hodně. Matematika, člověka, jeho svět, ale i třeba v českém jazyce. I čtenářská gramotnost vlastně sem proniká. Takže tady je ukázka z matematiky, je to tak? Ano. A tady máme něco, co je vlastně nové v informatice, že o grafy a vlastně zpracování dat a zase to zasahuje do matematiky a nejen do matematiky. Zase to můžeme využít ve vzdělávací oblasti člověka jeho svět. Ano. A tady koukám podle zadání, tak můžeme člověka jeho zdraví. Tak ještě tu máme další ukázku. Takže to je ta čeština, co jsi zmiňovala, je to tak? No. Tady máme člověka jeho svět, prvouka, ano. Třetí třída a už se dostáváme tedy k té části, která si zmiňovala, že vlastně to je to úplně nové, kde ta vazba úplně na ty ostatní předměty není tak pevná. Takže co tady je ukázka tedy z informatiky s Emilem a já teda mohu jen zmínit, že ta informatika s Emilem není jen o algoritmizaci a programování, ale má také přesah do ostatních předmětů a absolvovala jsem teda všechna školení, to znamená informatiku s Emilem 3, 4 a i programování s Emou. A musím říct, že ty materiály jsou opravdu bezpečné pro toho učitele v tom, že může podle nich krásně postupovat a nemusí tedy používat další zdroje. A tady je tedy zase jiný způsob programování, nebo základ je stejný, ale jiná aplikace, Scratch, kterou si už předtím zmiňovala. Takže používala jak Emila, tak i Scratch. Tak Scratch mám nasazený do páté třídy.
A Emila, s Emilem pracuji ve třetí a ve čtvrté třídě. Ve třetí a ve čtvrté třídě, tak. A když se zeptám teda, učím na tom, na té pedagogické fakultě, tak když se zeptám na metody a formy výuky, takže jaké metody si používala? Tak v informatice obzvlášť si mohu dovolit badatelský přístup, který je v tomto předmětu nejefektivnější výukovou metodou. Pakliže je podpořena diskuzí, kooperací ve dvojicích, v týmu, má velkou vzdělávací hodnotu. A zeptám se ještě na formy výuky. Tak kombinuji práci ve dvojicích na tabletech, diskuzi třídy u interaktivní tabule, na počítačích jednotlivě, nebo ve dvojicích, nebo týmu, diskuze celé třídy u sdílené práce, zobrazované přes dataprojektor, při práci s roboty práci ve dvojicích, čtveřicích. Takže ta práce je opravdu jako různá. No a co teda dělalo žákům největší problém? Já už jsem se předtím ptala na učitele a jejich pohled nebo jejich vnímání té nové informatiky. A teď tedy co žáci, to znamená, jak co dělalo, která témata jim dělala největší problémy? Tak nejobtížnější bylo pro žáky asi najít chybu ve scénáři třeba blokového programu nebo na programované cestě u robota. U programování s robotem pak obrovské problémy pravolevá orientace. Mm-hmm. Někteří žáci mají také problém pracovat v týmu a to se hodně odvíjí, ale od toho, jestli je pro ně tato forma práce nová nebo jestli jsou touto formou zvyklí pracovat i v jiných předmětech. No a co se týká témat, zase hodně záleží na tom, jak pracuje v ostatních předmětech třídní učitelka. A protože pakliže jsou žáci vedení k přemýšlení, zvládnou přemýšlet i v informatice a pak je úplně jedno, kterým tématem se zabýváme. Takže teď jen reaguju na tvoji odpověď, takže ty jsi učila informatiku napříč třídami, nejen ve své třídě, ano, ale i v ostatních třídách. No. A to je velice zajímavý jako moment, že tam opravdu nahlédnu pod pokličku kolegyním, jak vlastně s tou třídou pracují. Mm-hmm. Což je standardní třeba na druhém stupni. Že? Mm-hmm. Když se podíváme na tu novou informatiku, tak někdo se jako má strach z toho, že se žáci nenaučí pracovat třeba s textovým editorem, s tabulkovým editorem. Jak to řešíte? Tak ten nedostatečný prostor pro práci s textovým tabulkovým editorem také pociťujeme, ale já osobně nemám problém tuto práci přesunout do jiných předmětů, protože se domnívám, že toto by měl zvládnout každý vyučující dle potřeb výuky a svých digitálních dovedností. Tedy budu-li potřebovat pracovat s tabulkami, měla bych být schopná pracovat i s tabulkovým editorem, včetně toho, že to vlastně vysvětlím a metodicky povedu své děti. No a co se týká druhého stupně, zatím se žáci budou, tam je takové to přestupné období, učit základy práce v textovém a tabulkovém editoru v informatice, aby pak s ním mohli dál pracovat i v jiných předmětech. No a až přijdou z prvního stupně už ti, kteří zažijou novou informatiku, tak si myslím, že se situace změní. Já jsem se setkala s tím, že na druhém stupni v šesté třídě využil ředitel disponibilní hodiny a přidal k informatice hodinu, kdy tedy se zaměřili na prezentace, tvorbu prezentací, práci v textovém a tabulkovém editoru. To hodně učí to teda informatik. Ano, to hodně škol takhle vyřešilo. No a co vnímáš jako žáky dobře uchopené? Tak žáci k výuce informatiku přistupují s nadšením. Některé věci jsou pro ně nové, proto zajímavější. Nemohu však říct, že by některá oblast byla uchopená lépe než druhá. Děti na prvním stupni jsou zvídavé, což nové informatice vyloženě nahrává. Mm-hmm. No a určitě, jako vím, že jsi jako ostřílený, zkušený pedagog, informatik, ale myslím si, že právě proto, když se podíváš zpátky, co bys uchopila jinak?
No, určitě budu zvažovat, jaké blokové programování zvolím, protože programování ve Scratchi je poměrně náročná záležitost a nejsem si jistá, jestli bude vhodná pro všechny děti, byť je práce vedená formou experimentu a zkoušení. Ale vhodnou alternativu právě vidím v tom blokovém programování, které jsem ověřovala už dříve. Děti bavilo a strašně se jim dařilo všem na webu code.org, už jsem vám představovala, kde jsou právě velmi dobře zpracované celé kurzy a vlastně tam se dá, tam vlastně, když se bude postupovat od těch nejjednodušších, od těch áčkových kurzů směrem nahoru, tak se tím nic neskazí. A když by někdo se ptal, jestli děti pak zvládnou programovat ve Scratchi, mám reflexi jednoho kolegy, který v 8. třídě zkoušel, protože pracoval v kóde, zkoušel jim dávat nějakou práci ve Scratchi a říkal, že to ve Scratchi ty děti zvládly taky. Takže pokud byste se obávali, že děti pak nebudou připravené na Scratch jako takový, rychle se přizpůsobí, protože je to blokové programování obojí. Já mám podobnou zkušenost z terénu, že měli na prvním stupni vlastně ještě jiný, nedělali ve Scratchi, programovali v něčem jiném a začali programovat až na druhém stupni a šlo jim to. A jako nebyl s tím problém. A naopak mám zkušenost z jedné základní školy tedy, že na prvním stupni v 5. třídě měli Scratch a pokračovali v něm na druhém stupni a jako nebyli moc motivovaní zase Scratch. Jo? Takže možná i pro tu změnu a vlastně využití těch jejich znalostí, které získají z toho prvního stupně na jiném programu, že možná to je jako pozitivní. Tak. No, já si myslím, že je dobré to přizpůsobit těm dětem. Určitě. No. Z čeho jsi měla radost? Co vnímáš jako dobře pojaté? Tak určitě jsem byla nadšená z výuky informatiky s Emilem. Ta je prostě ušitá na míru pro první stupeň. Děti jsou z práce nadšené, nutí je přemýšlet, hledat více řešení. Ten software jim neposkytuje správné řešení, oni na to musí přijít sami. Jediné, co jim řekne, jako ne, tudy cesta nevede. A je to fakt radostná práce. No a co tě nejvíc překvapilo? No, překvapením pro mě byla práce právě v tom blokovém programu Scratch, jak někteří chlapci projevili své technické myšlení a při svém experimentování vytvořili opravdu ojedinělá díla. A taky jsem nečekala, že to v takové míře zaujme i ty, které je, řekněme, velmi těžké zaujmout čímkoliv. Jak reagovaly dívky? Že slyšela jsem, že jako programování je zejména pro chlapce a že dívky to nebude bavit. Tak... Já si myslím, že si dívky naprosto nezadaly jako s prací, pokud bychom porovnávali chlapce a dívky. Myslím si, že byly na stejné úrovni. Jo, že taky je to bavilo a vytvářely taky moc hezké obrázky. Mm-hmm. No a blížíme se vlastně ku konci. Já jsem vyčerpala ty otázky, které mě napadaly. Pokud vás něco napadne, určitě pište do chatu, protože proto bude za chvíli prostor. No a jen doplním některé materiály, které jsou, mohu říct, v tisku a některé už jsou venku. To znamená, tady vidíte učebnice informatiky pro první stupeň, kdy ta informatika 1 už je k dispozici a přes prázdniny by měly být k dispozici ty další dvě hybridní pracovní učebnice a sešit. Ze své zkušenosti mohu doporučit další materiály. Je to vlastně řada Hello Ruby, kdy určitě stojí za to si pořídit tyto tři učebnice a doporučovala bych zejména výpravu do internetu a velkou cestu do nitra počítače,
protože si myslím, že i pro nás to je zajímavé čtení, že se člověk doví o těch počítačích takovou příjemnou cestou, to znamená, je to příběh holčičky a ona vlastně seznamuje zvířátka s tím, co obsahuje počítač, jak vypadá internet. No a pak je tady to dobrodružné programování. Pokud vládnete angličtinou, ale teďka Hanka říkala, že je to dostupné i v češtině, tak tady na tom odkazu Hello Rubicon, tak tam jsou i videa výuková a pracovní listy a jsou to vlastně velké množství materiálů k dispozici. Nechci říct, že je to k dispozici přes prázdniny, měli byste odpočívat, ale dá se tam najít také inspirace, značná inspirace. No a jen doplním, nemám tady snímek, protože dneska mi přišla ta učebnice také nakladatelství Taktik, vydává informatiku, v současné době k dispozici informatika 4, a přes prázdniny by měla být i informatika 5, to znamená pro pátou třídu. A poprosím Hanku, jestli chce ještě doplnit nějaké informace. Jediné snad, že už ta informatika od nakladatelství Fraus už je kompletně vydaná, takže už je k dispozici všem teda a všechny díly. A všechny díly. Já jsem se na to dívala o víkendu a nedoklikala jsem se teda k té dvojce a k tomu, ale tak jako... Že už jsem dostala vzorek a myslím si, že všichni, kteří o něj zažádali, že by chtěli... Ano, dá se zažádat a zašlou vám zdarma vzorek na jedné učebnice. Jo, ne jedničku, dvojku a ten pracovní sešit, ale vyberete si, co chcete a to samé teda platí i u toho Taktiku. Pokud napíšete, zadáte i čo školy, tak vám zašlou tu učebnici zdarma. Tady teda jsou nějaké odkazy na literaturu nebo na zdroje, které jsme používali. No a my vám děkujeme za pozornost a prezentaci budete mít k dispozici v PDF-ku a pokud máte dotazy, tak já ukončím prezentaci, ukončím sdílení a můžeme se podívat na dotazy. První dotaz, místo čeho jste zavedli informatiku ve třetím ročníku, vlastně Hanka zodpověděla tím, že pan ředitel sáhnul do disponibilních hodin. Obdobný dotaz je následující. Nyní máte v pátém ročníku podle nového RVPčka je povinný předmět ve čtvrtém a pátém ročníku a může vedení školy šáhnout do těch disponibilních hodin pro tu třetí třídu. A dotaz, jaké máte tablety, jak máte ošetřené zapůjčování vybavení žákům, pokud půjčujete? Tohle to prosím, pokud řešíte na škole, směřujte na NPI a přímo máte pro vaši oblast IT guru. To jsou vlastně odborníci, kteří vám s tím poradí a pomůžou. Tak, co se týká Lego stavebnic, tak kolegyně nezmiňovala Lego stavebnice robotické, ale Lego jako takové, které vlastně propojuje s tím robotkem. Je to tak? A jeden typ lega, robotického lega se přestal vyrábět a vyrábí se nový typ, který stojí kolem 8000, ta jedna stavebnice, pokud vím. Tak, dotaz, dělíte třídu na výuku informatiky? No, mám tam pomocnici teda, takže měla jsem teď poměrně plné třídy, třeba jsem v pátých třídách jsem měla 28, 29, když se dělá, je to rozhodně náročný a rozhodně všem doporučuju, aby dělili třídu. I pro tu robotiku je neúnosný počet prostě okolo 20, ideální počet je 12. Takže pokud řešíte dělení tříd, tak to rozhodně udělejte. Tak další je dotaz na Emila. Emil je placený
A licence pro školu stojí zhruba kolem 3 000 a je to pro 100 počítačů a k tomu se kupují, teda děti si kupují ty pracovní sešity. A je to licence na rok, kolem, myslím, 2900, ten Emil 4 je o něco dražší, ale tak 3 500 a lze to pořídit z toho národního plánu obnovy. Myslím, no jestli můžu, Martino, tě doplnit, tak teď rozšířili licence na 3-roční licenci, kdy ušetří škola docela slušné peníze a naposledy jsem zahledla zprávu, že rozšířili licenci na 5leté období a dokonce vyšli vstříc i školám malotřídním nebo s nižším počtem dětí. Takže určitě se s nimi dá domluvit. Protože ano, tohle teď, vlastně... teď. Ano, můj IT guru doma s nimi jednal a dá se s nimi i domluvit, aby v rám, protože toho Emila nemůže učit nikdo, kdo není proškolený. Je to obdobné jako hejného matematika. Takže dá se domluvit, že s licencí, v rámci licence je i to školení. Ale je dobré pak s nima jednat jako individuálně. Dle ŠVP můžeme vybrat i jiný program než Scratch. Můžu, tak já zareaguji. Nemáte podmínku pracovat ve Scratchi. Máte podmínku pracovat v nějakém blokovém programovacím jazyce. Jo? Mm. Takže jakýkoliv blokový programování, jak jsem uváděla, to kóde třeba, tak pakliže děti pracují v tom blokovém programování, i třeba když to budete mít propojené s tím robotem a budou děti třeba pracovat právě s tím obrázkovým blokovým programováním ze začátku, potom přejdou na to složitější. Pořád je to prostě blokové programování. Tak, měla bych dotaz ke Scotty Go. Kolik sad doporučujete pro 10 žáků? Určitě pro 2 žáky 1 sadu. Takže tím pádem 5. Obdobně i Emil, prosím vás, se pracuje, tam to je vlastně požadavek, aby se pracovalo ve dvojicích. No, takže ohledně zařízení využívá se k tomu tablet nebo notebook, tak také ve dvojicích. A tablet je úplně ideální. Pokud máte sadu tabletu, děti si nafasují na začátku hodiny tablety, rozhodí se do dvojic a je to fakt jako pohoda práce. Nemusíte být v učebně informatiky, můžete být klidně ve své kmenové třídě s interaktivní tabulí. Tak děkuju za reakci, že už je i dvojka, že přišel vzorek a další. Popsala jste data, informatika, modelování, algoritmizace. Mohla byste popsat, jak jste učila informační systémy a digitální technologie, případně nějaké zdroje? No, zkuste se podívat na e-myšlení. A potom, pokud toužíte po nějakém dalším vzdělávání, oslovte NPI s nějakým konkrétním požadavkem a oni vám určitě vyhoví. Já bych potvrdila buď i myšlení, základy, tam je základy informatiky od Jana Berkyho, tam právě jsou ty informační systémy a digitální technologie. A když se podíváte i na to Hello Ruby, tak to také koresponduje s těmi tématy. Ty dvě učebnice, internet a... Určitě ty zdroje tam naleznete a i myslím, že v datové lhotě se některá témata dotýkají těchto oblastí. Jako kódevík bychom chtěli výuku nějakým způsobem podpořit. Můžete mi dát tip, jaké materiály by se vám hodily? Teď tomu úplně nerozumím, tomu dotazu. Aha, to znamená, že nabízí kolegyně Tajchmanová, typuju, že je z Lunch Crowna, takže nabízí pomoc s materiály, jestli jsem to dobře pochopila. Takže se můžeme pak spojit případně. Určitě máte v té prezentaci e-maily, tak prosím nás přesně kontaktujte, buď mě nebo Martinu. Děkuju. Tak ano, máte tady odkaz na stažení prezentace od kolegy a kde je možné vidět 24-hodinový kurz informatiky. To je ten Hani, co si učila. To pořád nabízí NPI, takže obraťte se na svoje
oblastní NPI a oni určitě s vámi to vyřeší. Tak pak je tady dotaz, že bude kolegyně učit informatiku ve druhé třídě. Nevíte o nějakém materiálu pro tyto děti, pracovní sešit? No určitě bych využila ten pracovní sešit s tou robotickou hračkou. Já bych doporučila určitě robotiku s Emou, která je právě pro první, druhou, třetí třídu a je to pracovní sešit a jsou k tomu, když se podíváte na stránky HEDU, tak tam jsou podrobnosti a tohle si myslím, že by pro ty druháčky bylo schůdné. No. A potom, Martino, možná i, jak se jmenuje to s tím Šaškem? Jo, výlety Šaša Tomáša a nebo teď je nová vlastně, výlety Šaša Tomáša je program pro interaktivní tabuli, který je zdarma stažitelný z portálu e-myšlení. A já možná to ukážu, abyste... A obdobný program, složitější, je teď nový a je to právě to cestování s Emilem. A teď to poprosím kolegyni, aby mi napsala, protože tak já teďka ukážu tu toho Šaši Tomáše, který si můžete stáhnout. Je to pro primárně pro tady, když si kliknete Tomáš, tak tady máte jednak metodiku a jednak si můžete stáhnout aplikaci nebo pustit přímo z webu, pokud máte tady ty prohlížeče. Takže to bych volila, to je zdarma dostupné. No, no a potom bych možná využila právě na tom kohode.org nějaký kurzíky, který si myslím, že pro ty druháčky už by byly vhodný. Emil má problém, že prodávají jen pro školený. Ano, je to tak, prostě musíte absolvovat školení a ono v současné době se to dá jako zakoupit licence a školení dohromady. No. Ale školení... bez školení bych to nikomu nedoporučovala. To školení má opravdu opodstatnění. Vy tam vlastně proniknete díky tomu školení do toho ducha té práce s tím Emilem a jsem ráda, že jsem ho absolvovala, protože bez něho by to bylo velmi obtížné. A je to, doporučuji online školení, je to 2x4 hodiny, je tam přestávka a opravdu, pokud absolvujete to školení, tak bez problému můžete jít učit, aniž byste jako dál něco studovali, protože opravdu je to dostačující a provede vás profesor Kalaš celým tím vlastně tou filozofií toho Emila. A budete mít velký zážitek z toho školení. Ano. Takže tady kolegyně taky reaguje. Tak mám dotaz, tablet s Androidem pro Scotty Go? Ano, mám tablet s Androidem. Jak řešíte přihlašování žáků do programu? Každý žák se přihlasuje na svůj účet. A teďka do jakého programu? Jo, tam určitě doporučuju tu informatiku pro žáky se speciálními vzdělávacími potřebami. Prostě pojedete pomaleji, ale určitě to bude ty děti bavit. Jo, jako dá se klidně rozložit ten jeden, ta informatika s Emilem 3 do 2 ročníků, tam fakt jako není problém, jo, tam můžete jít opravdu pomaličku. A je k tomu metodika, byť tedy ve slovenštině, tak pro vás je ta metodická příručka. Takže hezký večer a hlavně hezké léto. Hezký večer a já dodám motivačně informatice zdar.